Dámy a pánové, já vás všechny vítám u dalšího dílu hry Hogwarts Legacy. V minulé epizodě jsme zašli na hodinu dějepisu a dneska dámy a pánové, bychom měli tak nějak doplácat. Tady prostě ty vedlejšáky, které nám tady zbývají, aby jsme příště už konečně šli na hlavní dějovou linku. Takže, co my jako první uděláme je to, že mrkneme na mapu, protože tu jsem tak nějak nečekoval, jestli tady náhodou něco jako nebude. Vím od minula, že v Bradavicích nic nebylo, konkrétně za vedlejšák, ale nejsem si úplně jistý, jestli nám tady něco nevyskočilo třeba takhle, jakože přímo na mapě, takže to jenom tak v rychlosti projedu. A vypadá to, že nic. A prasinky tady furt jenom ten úkol. Takže co my uděláme jako první, dámy a pánové, je to, že hodíme úkol, nebo teďka jako druhý úkoly a hodíme si Sibíka ve stínu naděje. Půjdeme postupně. Jo, máme tady tři úkoly, máme ve stínu naděje, pak máme zármutek a odplata a potom máme ještě úkol z Fénixe. To bych chtěl v dnešní epizodě splnit, dámy a pánové, ať od příště můžeme prostě konečně zazdělat nějakou hlavní dělovou linku. Jak vidíte, tak Sebíček je samozřejmě zase 2000 metrů daleko, nebo respektive v měřítku hry tak třeba 2000 kilometrů. Ne, to je samozřejmě moc, ale chápeme se, je prostě hodně daleko ten klučina a my se teda musíme portnout tady za ním do tého vesničky, kde teda on našel způsob, jak si pokecat s Anou, s jeho ségrou. O kterou má teda jako zakázané s ním mluvit, protože využil kouzlu Imperio a ten jeho strýc to prostě zakázal. Takže tak, každopádně Sebíček už je tady 90 metrů, síla teleportu se prostě vyplatí, dámy a pánové, a my se tam teda proběhneme. Tady vole někdo trénuje nějaké kouzla, hustý, zajímavý detail, ale my potřebujeme jít. Hovno, ono už tady čeká, já si myslel, že se budeme plížit, ale ok. Já si myslel, že se za ní budeme plížit, protože se s ní nemůžeme setkat, ale ona už tady rovnou je. Aha, ok. Tak jo. Jo, musíme si poslechnout, co oni tady kecajou ještě. To bude něco o té relikvii, ne? Salomon se opustit záhmučí. To asi není dobré. No. No, Anička nám získá čas, ty vole. Anička nám získá čas a bude to v pohodě. Tak, Sebíčku, co mi na to tady řekneš, na ten rozhovor, co jsi tady měl? Co? Sebastian. Don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. But I appreciate you setting our earlier discussion aside for now. Of course. I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. Time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. Oh, můj bože, co se to stalo? Pane bože, on si pamatuje něco, co jsme dělali v hlavní misi? Ty vole, konečně si ti dva Sebastiáni, ty vole, propojili v jednu osobu. Wow, ty vole. Každopádně teda relikvie bude fungovat jenom v katakombách, ok, a Ana se Salomonem se chcou odstěhovat. Ok, nebo respektive Salomon se chce odstěhovat, ale tak to by zase jako neměl být takový problém, ne? Když oni se odstěhují do nějaké jiné vesnice nebo do Londýna, tak stejně tam furt můžeš zaletět, vole, žiješ ve světě kouzel, můžeš se tam doslova teleportovat, vole, nebo tam být během, vole, třeba 2-3 hodin prostě na koštětí tam doletět, chápeme se, to neměl být zase jako takový problém, nebo si zaplatit vlak, když tyhle ta vesnice je třeba několik kilometrů prostě od Bradavic, tak jako putovat do jinší vesnice by zase neměl být takový problém, ne, hošku? Každopádně ty vole Sebastian si pamatuje něco, co jsme udělali v hlavní misi a pamatuje si to ve vedlejší. O můj bože, i když tady to, já nevím, proč jako pičuju, nebo vím, proč teďka pičuju, ale tady já musím pičovat z toho důvodu, že týpek nám doslova, nevím v které v předchozích epizodách, ale v některé z předchozích epizodách nám prostě psal, hej, odpouštím ti to, že vole, tam něco zavlela o tom skřetovi, teďka, vole, už jsme zase v pohodě a my teďka dojdeme tady na to na ten pokec a on, já jsem na to nezapomněl, takže je to takový divný, no. I když ono samozřejmě normální člověk jako nezapomene na na něco, i když někomu odpustí, ale nemyslím si, že tahle ta hra by byla zase jako tak propracovaná, aby to tady jako brali v potaz. Takže to je obtížnější, než jsme si mysleli, to zvládneme. We just need to get Anne to the catacomb and work out how to make a dark sacrifice. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. Anne will only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, we could be expelled. Let me handle Ominous this time. As for my uncle, he's not an aura anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us. Šex říkal, že to máš ty vole pojištění Ominusem, vole, že Ominus, když něco provedeme, tak vole se nás z toho vykecá, vole, že má jako známosti, vole, že má rodinu, vole, na ministerstvu a to ty hovna, ne? Každopádně Ana teda do toho půjde jenom pouze, když bude souhlasit Ominus, jo. Tak jakoby, jo, je to určitě objekt černé magie, jako ta relikvie, ale na druhou stranu zase ty vole, když trpíš, já nevím, jak jsou ty intervaly, jo, ale když trpíš, dejme tomu třeba každý 3 hodiny nesnesitelnou bolestí, vole, tak jakože píšo, já bych šel do všeho, jako jo, já bych šel do všeho. Takže, já nevím, mohl by nás tu jistý nahlásit na ministerstvu. No, jako, řeknu vám to rovnou, nemohl, ale pro zajímavost, jako se ho zeptáme. Do you think your uncle would tell anyone at the ministry about all of this if he found out? If he found out, I doubt he'd go to the ministry. He didn't part ways with them well, from what I understand. He won't say, but I believe his strong aversion to dark magic has something to do with his time there. Anne thinks he once decided to fight fire with fire, so to speak, and resorted to using an unforgivable curse in a fight against dark wizards. At least that's what she thought she heard. When he realized what his job had led him to become, he left rather abruptly. So, I'm not sure he'd go to the ministry to report on his own family using dark magic now. No jo, no, ty vole, podsvíc nemě největší tma. Tak dobrá, nechám to na tobě. Good luck with Ominous, until we meet again. I shall let you know when the four of us should meet at the catacomb. Look for my owl. Fajn, takže máme počkat na Sebíkovou sovu, na... Tohle to už bude, myslím, potom finální vedlejšák s ním, ty vole. To už si myslím, že bude finální vedlejšák s ním tady, co potom bude v těch katakombách, ale uvidíme. Necháme se překvapit, tak. Má někdo nějaké truhly ty vole v baráku a já bych je nerad mysnul. Takže tady si vyzvedneme rukojeť na hůlku a tady je to zamčený. Aha, super, super. No, dámy a pánové, pojďme si zandat zármutek a odplata, to je zase na ty, jo. To je vlastně potom, co nás načapala ta policajtka, že vole, ona je mimo hrát, i když nemá být. Tak teďka se jdeme jakoby dozvědět, co se stalo, jak na to její mama reagovala a tyhle ty věci. Takže toto jsem samozřejmě nechtěl, chtěl jsem skliknout mapku Bradavic, jo. Prosím, může to fungovat? Já si pojedu, aby na to šlo kliknout snad. Dobré. Tak a v Bradavicích to je kde? Na mostě? Ono je to na mostě. Co? Ono to vypadá, že ono to bude tady na tom mostě. To je ten most, dámy a pánové, o který jsem říkal třeba tak v 7. epizodě, že ním budeme chodit poměrně často a od té doby jsme na něm nebyli. to je úplně vole přesně. Tady jakoby tahleta věta a to, co se jako stalo, úplně popisuje prostě všechny moje let's playe. To je vždycky, já něco řeknu a pak to tak není, vole, a pak si z toho dělám prdel, že to tak není, vole. To je úplně klasika. 200 metrů však. Kámo. Děláš si prdel? Proč mě to navedlo k tomu mostu? Když je to 200 metrů. Já tam doletím, že? To nedělá problém, ale... Kde ona tady čeká? Velká síň, no jistě. Tak, já si tam doletím. Nevrážej, prosím, mě tady do zdi. Mě spíš jakoby zaráží, ty vole, že my jsme de facto na konci příběhu. Nám zbývá fakt třeba tak 5 hodin ty vole gameplay, ani ne. I s vedlejšákama. A vole, mám pořád splnit přes 10 vedlejšáků. A pořád je zima. Ale jako podle tyhle, co jsem se tak díval, tak 5 hodin jako do konce. 5 hodin a míň, takže. Takže tak. Nevím. Uvidíme, dámy a pánové. Já jsem si hlavně, když jsem tu Let's Play sérii začal natáčet, myslel, že jakože že to zvládneme jako za o hodně dřív, jo, dohrát, o hodně dřív, taky jsem říkal 40 per epizod, no. Tohle je kolikátá, 50. nebo tak nějak, 49. Takže tak, no. Já jsem hlavně úplně zapomněl prostě na některé ty příběhové body. A to jsem to hrál před rokem a půl. Takže tak, hele, klíč na ten sedu. Pojď sem na ty. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. Ah, takže se to šíří rychle, jo? Zase jsme slavní. Ono to z toho, že jsme porazili trola v prasinkách, přišlo do toho, že jsme zachránili nějaký lidi v prasinkách. Dobrý, super. Každopádně, jestli teda to chápu, tak jo, menší pochopení, jo, chápu to dobře. Tak tady máma je nasraná, jo. Měla by na tebe být pyšná, to je oprávněná obava, měla by na tebe být pyšná. If she knew any more about what I've done, she would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill. And so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe. And he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me, and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. Hoši, to, co to zas bylo, vole. Vy prostě, jako se bavíme a pak řeknu, a co se vlastně stalo tvému otci? A ona místo toho, aby řekla, no já nevím, jestli ti to chci říct, nebo dobře, tak já ti to řeknu, tak ona prostě rovnou začne. Borka prostě na větu, kdy se ptám, co se stalo tvého otci, ona začne valit. Byl krásný den a jeli jsme po prériích, vole. A za druhé, jakože přijde mi trochu divný, že borec jakoby chtěl zastřelit malou holku, jo? Chtěl zastřelit prostě malou holku, nebo tak jsem to aspoň pochopil z toho, co ona říkala. Chtěl zastřelit malou holku, ale místo toho zastřelil žirafu. A vlastně on se posral z toho, že jakoby ta žirafa se změnila v člověka a byl posraný z toho, že jakože zabil člověka. Ale když on přece předtím chtěl zabít malou holku, ne? Tak to nedává smysl, aby byl posraný z toho, že zabil člověka, když předtím chtěl zabít malou holku. Tam jediný prostě koeficient je to, že on se prostě změnil jako z žirafy na člověka, chápeme se. Takže on by neměl být jakoby posraný z toho, že zabil člověka, ale měl by být posraný z toho, že se jakoby z žirafy stal člověk, ale z toho on posraný je přece taky, tak to nedává smysl, vole. Každopádně, co by si tvůj otec myslel o tom, co děláme, to mě nezajímá, jak se daří tvé matce, doslova je to učitelka, to jsme tak jako nějak měli vědět, chceš pomstit jeho smrt? Kámo, jak může pomstit jeho smrt, vole, když je teďka od něho třeba tak 5000 kilometrů daleko, vole, od toho místa, kde umřel. Dobrý. Zeptáme se tyhle ty dvě věci, na to se už asi ptát. No, nebo dobře, zeptáme se na všechno. Ať jste spokojení, zeptáme se na všecko. Do you think your father would approve of the things we've been doing? Oh my. That is a good question. In theory, yes. Although he would worry as my mother does. But I think he, of all people, would understand my persistence. My father never shied away from a fight for good, no matter how ruthless the foe. And I think he would have enjoyed knowing that I had a compatriot like you. Okay, jak se daří tvoje matce? What does your mother think about all of this? Well, as you saw, she worries a great deal. She is an excellent seer, but I think it bothers her to this day that she did not see my father's death coming. She misses him, as do I. So I believe on some level she understands my need to seek justice in a small way, but that does not mean that she likes it. Aha, fajn. A chceš pomstit jeho smrt? Do you think taking down the Ashwinders will avenge your father's death? No. Vengeance is not what drives me. My father would not want that. He and my mother raised me to believe that it is a privilege to be able to fight for those who cannot. I know there is risk involved, but I feel it is worth it. I am glad you seem to think so too. No dobře, ty vole, ty morální hrdinko, fajn, to mě moc mrzí, Natty. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders, beginning with Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, and we will succeed. Hej, hoši, toto zase byla taková snužka hoven prostě. Jako já nemluvím tady o tom, vole, o tom jejím otci a tyhle ty věci, jo. To mě nějak jakože nevadí. Mě spíš vadí to, že prostě Borka zavalí, že no, Harlow je teďka mocnější, než kdykoliv předtím byl. Jakože píčo, a třeba těch 5 vole vedlejšáků, který jsme s ní plnili vole proti tomu, aby jsme ji uškodili, tak tomu nic neudělalo. Toho ještě posílilo, hoši. To prostě bylo úplně zbytečný. My jsme mu vlastně ještě pomohli tím, že jsme tam vole ty zvířata vypustili, vole, zajebali nějaký ty jeho zmrdy, vole, našli důkazy. Jo, to prostě tomu ještě pomohlo, to je v pohodě. A ještě teda za druhé, jsem to chtěl do prdele říct. Jo, ty tady valíš. Jo, zastavíme Harlowa. Ne, zastavíme Popelavce, pak zastavíme Harlowa. Pak se vrhneme, vole, na, jak se jmenuje ten, vole, Rookwooda. A jako píčo, teďka jsi mi řekla, že tvoje matka nereaguje dobře na to, že jsi, vole, zdrhla, vole, z hradu, i když jsi to měla zakázaný. Že jsi, vole, tady se nechala chytit, vole, těma zmrdama černokněžnickýma. A ty by prostě jakože zavalíš, jo, však ho zastavíme, vole, neměla bys být teďka třeba zavřená, vole, v pokoji úplně, vole, pod školním trestem, což by the way, vole, její matka tam může školní trest, protože to je učitelka, a vole, mít zakázaný, vole, chodit mezi lidi nebo něco takového, a ty tady prostě si chilluješ, vole, a ještě tady valíš, že no, jo, zachráníme ho, v pohodě, ne, zachráníme ho, porazíme ho, a pak ještě začne valit, jo, porazíme Harlowa, a pak zandeme ještě na Rookwooda. A já si teďka v tenhle moment jako říkám, ty píčo, jakoby já chápu, že třeba ten třetí záporák je třeba porazitelný jenom ve vedlejší misi, aby prostě to nebylo všechno v hlavním příběhu. Ale do prdele snad Rookwood je druhý nejhlavnější záporák, který je skoro na pomyslné, jakože na pomyslné pyramidě, skoro stejně na vrcholu, jako do prdele, vole, jak se jmenuje, do píče ten, vole, ten, jako Ranrok, vole. Tak píče, já, jako jestli ho budem porážet, vole, ve vedlejšáku, tak budu jako takový, jako celkem jakože takový, jo, celkem jako takový nasranej, chápeme se, protože to jako nedává smysl, vole, proč bychom ho do prdele poráželi ve vedlejšáku? A jestli je jako tohleto stavba na něco, jakože co se stane v hlavním prostě, jakože v hlavní dějové lince, tak jako proč to tady prostě je, vole, to se má snad řešit, vole, v hlavní dějové lince, ne tady v nějakým prostě random rozhovoru, který dostanete jenom, když splníte prostě 5 nějakých předchozích vedlejšáků, který reálně prostě plnit nemusíte, chápeme se, vole. Jako proč, prostě, co to má znamenat? Hoši, já už jsem možná na tu hru nasraný až moc a prostě řeším pičoviny, jo. Ale mě už jako vole prostě, mě toto vytáčí. I když jako jo, je to jenom debilní hra, která vyšla vole před rokem a půl a vole byl kolem ní hype vole 2 měsíce a pak jako umřela, ale vole jako chci si to užít vole, když jsem to zaplatil vole. A chci si to užít vole na let's play vole, když jsem se rozhodl, že to budu natáčet, že. No, dobrý, pojďme. Tajné místnosti, komnata nejvyšší potřeby. Jdeme za tím, vole, za tím skřítkem. Jdeme za Deekem. Tak, co teda jsi po mně chtěl? Jakýsi Fénix se to jmenuje, vole, nebo něco takového? Ahoj, Fulu, to profesorka Weasleová říká, že dostal nápad. Hello, Deek. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Deek does. Deek knows that you want to learn about all sorts of beasts. And Deek recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it belongs to the phoenix Natty mentioned, the one Harlow and the poacher pack are after. Deek would not doubt it. If Deek has heard of it, surely the nasty poachers have as well, which means it could be in danger. Takže budeme chytat Fénixe, jo? Radši ho půjdu zachránit, to zní trochu nebezpečně. Hej, prostě vole borec, že jo, však já vím, že vole, ty tady prostě chceš zachraňovat ty zvířata a doslova já, který jsem prostě všechny tyhle ty vedlejšáky, těch chytání těch zvířat dělal s úplným odporem a normálně vole na svůj průchod, kdybych to natáčel, tak bych ho rozhodně nedělal, vole. No, radši ho půjdu zachránit. Deek thinks so. So majestic a beast should not fall into such vile hands. Deek is not sure why, but Deek feels that saving a phoenix might help to make amends for what happened with Deek's prior master. Deek hopes that you are able to find the phoenix and bring it to the room where it will be safe. Jo, takže já toho Fénixe zachráním, ale odčiní to, co jsi udělal ty. Aha, dobře, fajn, chápu. To si tady dám uvařit. A jdeme do té jeskyně. Jdeme do té jeskyně, která je kde? Mapa světa. Zní úplně v prdeli, vole. Píče, co to dělá až tady, vole. Hochu. Dobrý. Pojď, teleportujeme se. Tam do toho jejich slavného dolu. A dolítnem tam. Aspoň si tam nabereme ty, vole, nějaké ty. Aspoň si tam nabereme nějaké flu powdery, nějaké teleporty. Ať se potom nemusíme teleportovat furt semka, což jsem ostatně chtěl udělat už v předchozích epizodách, ale tak nějak jako se mi nechtělo a byl jsem líňoučkej, ty vole. Byl jsem velice líňoučkej. Co jsem teda zapomněl říct, ještě ohledně tady téhleté části mapy, tak vy pokud si všimnete, tak... Ona, já nevím, jestli to tak je schválně, nebo je to prostě jenom líný, vole, líný vytváření. Ale když se podíváte, tak celá tahle ta obrovská část mapy má na sobě jenom 3 vesnice, jo. A ty 3 vesnice jsou takové, jako že tam ani moc lidí nežije, vole. Takže tohle je vlastně taková jakoby mrtvá oblast, kde jsou de facto jenom ty banditi, jo, prostě. Což přináší otázky, které jakoby... jsou, že jak je možný, že vole, že tady žije tak málo lidí, jak je možný, že vole ministerstvo nechá vole tady žít ty bandity, když vole očividně, no nevíme, jestli o tom ví nebo ne, ale myslím si, že jako by o tom vědět mělo, protože to je jako obrovská oblast někde na pobřeží, je to prostě takový zajímavý, no. Ale já už asi, jako fakt jakože píchám do velkých jako píčovin, ale je to fakt takové, je to divné, minimálně, takže tak. A tady teda jako v jeskyni by měl být, jo. Tady já si vezmu krystaly, tak, tady si to otevřu. A žije tady někdo, nebo co? Fénixova jeskyně. To je spíš důl, ne, vole? To je důl, než jeskyně, však tam bylo danger, vole, důl. No, uvidíme. Tak, toto rozbit, ne? Projdeme se tady. Ty vole, doufám, že to zase nebude, pičo, vole, 10 km dlouhý. Poles. Tak. Pavoučci. Dobře, počkej, tady to vypadá, že možná by tady mohlo... Jo. Jde tady normálně jít. Tady je nějaká tajná chodbička. Tajná chodbička. Wow. Wow, hustě. Jako je to zase opět, jo, něco, co tady už bylo třeba 1000krát, ale musím to ocenit v tom smyslu, že fakt taková malá chodbička a jako nepatrný prostě kamení, a kterýho si když si nevšimnete, tak vole přijdete o takovou část jeskyně. Která je jako by the way úplně k hovnu, protože jakoby jsou tady nějací pavouci, jo, možná na konci bude truhla, ale vypadá to krutě. Ty píču, a to co je toto? Jo, to je ten! To jsou koleje! To jsou koleje, hoši! Hustě. Tady jsou zase vole ti mini pavouci, kteří vole mi ten... Kteří vole ubírají životy, jenom když se vás dotknou, vole. Nazdar. Dobře, tady je truhla. A už běž do prdele s těma mini pavoukama, jako fakt, vole. Co mi tady ubírá životy, hoši? Nebo tady je nějaký plyn, pičo. Tajnej, vole, tady to prolez. Jo, to nezapálím, jo. To nezapálím, ani to neprojdu. Aha. A teďka se mi ty životy zase začaly doplňovat. Tak já nevím, co to bylo. Ale hustý ty vole kolejiště, jestli to byl nějaký plyn, vole, tady. Co mi ubíral životy. Nevím, ty vole, nevím. No ale už dobrý, vole, nemusíš být pokrčená tady, vole, za celou dobu. Tady to prolez. A teďka jdeme tam, kam jsme nemohli proskočit, že? No. Klasicky, vole. Chce tady nějaké peňazky. Vezmu. Proč ne? Proč by do prdele vůbec... Jako... Fénix žil, vole, v takovéhle jeskyni. To nedává smysl, vole. Proč by, vole, Fénix žil v takové jeskyni, kde do píči? Vole, za prvé jsou pavouci a za druhé, vole... tady prostě nic není, vole, co by tady ten pták dělal do píče. Však Fénix, vole, pokud teda, vole, se nepletu, žije na ten, ne? Žije na slunných místech. Nebo ne? Ne, v jeskyni nějak netopí. Nedává smysl úplně. No, dobrý. Nebudem to řešit. Jdeme. Já teďka ty vole, dámy a pánové, to je jako mimo gameplay, jo, ale jako souvisí to s Hogwarts Legacy. Já mám teďka, vole, na TikToku mi furt, vole, vyskakuju. Ano, vole, mám TikTok. Mi furt, vole, vyskakujou, vole, takový ty montáže, jak, vole, nějaký ty, vole, baby. Nebo, vole, slečny, řekněme, vole, hrajou, vole, Hogwarts Legacy a úplně to je jakože tam, vole, nějaké ty proslovy, vole, z Harryho Pottera, vole, strašně emotivní, vole, a jenom, vole, ukázka, jak vole, si obleče župánek, vole, dá si, vole, ten, dá si, vole, do píči dečku a uvaří si čajíček, zákusek, jo, a jdou tam ty citáty z toho Harryho Pottera do toho tyhle tam nehrá toho Hogwarts Legacy a úplně jo, nejlepší hra. A pak se tady já, který vole no, jako já samozřejmě neříkám, že ta hra je na píču, jo, ale tady je prostě je tu hodně věcí, který prostě asi normálního jakože hráče, který jako nehraje hry, buď to tak často, jako i když já už jako z počítačových hry taky moc nehraju, já hraju jenom de facto vole na let's play, jo, ale prostě neznalýho hráče, kterých si prostě neznalý hráč nevšimne, jo. Jsou tady prostě takový pičoviny, který de facto jakože když jste prostě člověk, který nehraje hry a koupí si teďka Hogwarts Legacy, tak si řekne jo, dobrý bomba, ale potom když jste hráč, který třeba dohrá, vole, Zakláče 3, Red Dead 2, vole, GTAčka a tyhle ty věci a, vole, nebo Residenty, nebo cokoliv, prostě co jsem já dohrál, tak, vole, už si prostě začnete všímat takových, vole, píčovinek, který prostě v té hře nedávají smysl, anebo mohly být lepší, vole. A začne vás to srát prostě, no. Začne vás to srát. A musím teda říct, že jsem si tady těch věcí de facto ani nevšímal na své první dohrání. Já jsem si na své první dohrání tak jakože užíval prostě ten příběh, to prostředí, ten kombat systém, a až fakt teďka na své druhé dohrání, nevím, jestli to je třeba tím, že to mám jako, že to mám přeložený tu hru, jo, a jako v češtině a že tomu rozumím víc, ale já fakt, ty vole, musím říct, že na první dohrání mi ta hra přišla jako dost dobrá a vole teďka prostě na to druhý mě tam prostě úplně vysírají, vole, věci, který bych si jako reálně fakt ani nevšimnul asi, kdybych to nenatáčel, jo, ale a teďka v tom, v jakým stavu to teďka je, tak to nepřijde prostě dobrý. Ale nás dá hoši. Boom. Tak. Ježiš, to mělo být na to toho, no dobrý. To už je jedno. Prásk. Tyhle, vemte si, že tady prostě, vole, bojujete za... Nebo jste nějaký bandita, přijde tady nějaká patnáctka a prostě vás tady rozjebe nějakou pičovou, vole, starodávnou magii, kterou může vidět jenom ona. Tady se učíš celý život prostě kouzla, vole, kletby, a pak přijde nějaká borka, vole, a pošle tebe blesk prostě a zdále. To je, vole, spravedlnost. To je spravedlnost. No, Levioso, no. Tak, ten chcípl, ten chcípl. OK, klíč od brány, jo. Tyhle, jsme se dostali úplně do vole, nějakého hustýho, vole, do nějakého hustýho dolu úplně. Tady reálně, vole, předtím. Co se stalo? The Phoenix. Jasně, že letí do piče, ale chce se nechat chytit, to je dobrý, chce se nechat chytit. Chce, aby jsme ho následovali, a pak se chce nechat chytit, teda aspoň doufám. Ale jako, chtěl jsem říct to, že jsme tady vyšli úplně jako do nějaké jeskyně, která bude úplně nějaký, vole, starý, vole, hnusný důl. A teďka to vypadá, že jsme se dostali jako by celkem do nějakého centra, vole, něčeho. Jako podívejte se na to, vole, to je celkem jako, to je celkem hustý tady. A tady píše, co mám, vole, levitovat? Nebo jako jak se tam dostat, vole. Kde on letěl? Tam letěl, jo, tady je žebřík. Oho, žebřík, no. Ježíš, ty ses tady kde vykouzlil, vole. No, dobrý. Ach jo, hoši. Nic, vylezem za ním. No, já tě vidím, neboj. Je, ty umíš taky jako zapalovat, ne? Jistě, jistě. Prásk. Kdo je teďka dole? Ty jsi dole. Tady úroveň 2, no. To mě taky píčo sere, vole, tady ten způsob, jak, vole, udělat, vole, ten... Víte co? Vole, tu Alohomoru, že musíte sbírat nějaký měsíce a vole, že potom to potřebujete, vole, a i vole prostě v úkolech, vole, mě ten větší level, abyste se někde dostali, to je pěkná sračka, vole. Jako ono to je docela pochopitelný, že to je třeba ve vedlejšákách, ale to, co nechápu, je třeba, že to je prostě v hlavních úkolech, jo. A stejně to píčovina, ty vole. Stejně to píčovina. No. Dojdi na vrchol hory. Aha. Nazdar. Co, přeskočit? Hop. No. Jež tady je zase ta šťáva z těch pijavic, to mě nezajímá. To mě nepotřebuju. Hej, já bez tak, vole, vylezu na ten vrchol té hory. Ty píčo, to je zás, vole, jak God of War, vole. Já vylezu na vrchol té hory a ještě ho budu muset chytat, vole. Úplně vidím. Vylezu na vrchol té hory a prostě on mi, vole, nepřistane, vole, na ruku. Já ještě budu muset mrazit, vole, a lítat, píčo, po mapě, vole, abych ho, vole, chytil. Nebo nějaká taková podobná sračka tam bude, vole. A je to zase God of War 2018, že pičo, tady, vole, lezu na vrchol hory. Ne, samozřejmě, to už zase přeháním, Ježíš, pavouci. No, dobrý. Levioso. Nechce se mi to měnit, tak budu prostě bojovat s tím, co mám. Nazdar. Jo, já už vím, co mi to ubírá životy, to je jakože jed toho pavouka, že mě jakože píchnu. Nebo kousnu, tak teďka jakože, vole, mám jet. Už to chápu. Tady přeskoč, tak chci vědět, co je. Ježíš, on mě spavučinoval, no dobrý, vole. Tak jsme spadli. Kde je? Nestřílej po mně. A spadl. Mě zase užral, vole. Jenže já už tenhle ten moment, vole, v této fázi hry jsem jakože, že mi je jedno, že mě užral, protože já už mám takový životy, že už mi to může být uprdele, víte co? Zhoř. Boom. Co, on zhoří sám? Nebo skočí, vole, z útesu? Spáchat si nevražné, on se bugnul. Ježišmarja. Já jdu dál, vám seru. Dobrý, už cípl. A dokončí soubojové úkoly, nice. Výzva dokončena. Výborně, výborně. Tak to máme XPčka. Soubojové úkoly myšleno, že jakože jsme zabili několik prostě, vole, nějakých zmrdů a to se potom sčítá, chápeme se. Není to myšleno jakože úkoly, jakože vedlejšáky nebo něco takového. Tak, co hoši? Já tady, vole, už bojuju. Já už tady bojuju nějak moc, vole, čistě, vole. Já už bych možná měl, vole, dělat nějaké, vole, nějaké skladby, které se nepromíjejí. Já tady bojuju moc, vole, čistě, ne? A protože se mi to ale nechce měnit. Level 30, hošci. Hustě. Level 30, klučinové. Jako mohl bych si to vyměnit a mě to třeba o 2 minuty dřív udělaný ten souboj. Ale mě se nechce. Mě se prostě nechce klikat, vole, to tlačítko na výměnu těch kouzel. Tak. Jo, tak ty máš červený štítok, jo. Wow. Konfringo, o co? Jsi dovolila moc, holka, vole. Konfringo, vole, na mě kástit. Udár. Boom. Můžu je třeba chytit do té tašky, to by bylo hustý. Do té tašky, vole, na ty kouzelný tvory, kdybych je chytal, vole. To by bylo strašně funny, vole, kdybych je prostě mohl chytit do té tašky, vole. Což je další věc, co mě tady sere, je, že jakože možná některý lidi to jako baví, prostě chytat ty kouzelný tvory, ale je to přijde jako totální sračka, vůbec nevidím důvod. Proč by tady mělo být třeba, vole, 10 misí o tom, že mám chytit nějakýho, vole, kouzelného tvora. Doufám, že tady tohleto chytání Fénixe už jakože finální, vole. Protože, vole, fakt mě to jako neba. Chápeš? Neba mě to. No. Projdi to. Boom. Tak. A co dál? Tady nahoru. Jo. Boom. Vylez. Proč to trvá tak dlouho chytání nějakého skurveného Fénixe, vole? Už ten úkol děláme reálně, vole, 20 minut. To má být vedlejšák, vole, ne hlavní. Ach jo. Co, už to tady bude, nebo, vole, budu ještě bojovat s dalšíma šulinama? Toť má hnízdo. Aha, takže on měl hnízdo na vrcholu hory, jo, tak to jo, já že má v té jeskyni. Dobrý. Nechá se zajmout, nebo bude lítat do piče? Nechá se zajmout. Tak nice. Zachráněn kouzelný tvor Fénix. Tady asi úplně skákat nebudu, že? Můžu na koště? Nemůžu. Jak se tam dostat? Tady? Jo. Jo. A tady má vylezu. Pitlácké pobřeží. Kde se objevíme, dámy a pánové? Sázky, teď. Kde se objevíme? Objevili jsme se. To není úplně to stejné místo, že? Kde jsme vešli? My jsme vešli tady a jo, vyšli jsme tady. Dobrý, no. Dobrý, tak pojďme ještě vole do toho. Pojďme ještě do té komnaty. Nejvyšší potřeby. Mu to tam jako oznámit, že jsme ho chytili. Vypustí tam ty zvířata. A zapíchnem to dneska. Did you find the Phoenix? Yes, Deek, and I rescued it from the poachers. I have it here. It's safe. Remarkable. Well, what are you waiting for? Deek cannot wait to... What a beauty. You keep it close. Professor Weasley and Deek were right to tell you about the Room of Requirement. Look at all you've done. And how many beasts you've rescued. A phoenix is safe now, because of you. I couldn't have done it without your help, Deek. Thank you. Deek is grateful for the kind words, and also grateful to have been of assistance to someone like yourself. Helping you do such good for so many beasts has given Deek a sense of peace Deek hasn't known in years. Deek will always be here for you when you need him. No, dobře, tak to vypadá, že tohle to už bylo finální. Že tohle to už bylo finální, ty vole, chytání zvířate. Každopádně Filuta, vole. Otevřel se nám asi finální skleník, co? Ne, tohle to, on se akorát rozšířil, tenhle ten, OK, takže co já udělám, co jsem to pičo udělal? Já jsem vytáhl, vole, toho. Co já udělám je to, že tady hodím ještě tady do ty dva. Jo, maximální, aha, tak já to musím hodit do těch jiných, fajn. Já to musím hodit do těch jiných. No, každopádně dostali jsme péro Fénixe, což jakoby de facto znamená to, že... De facto znamená to, že si můžeme vyrobit... Ne, jako... Neznamená, že, samozřejmě, ale... V realitě by to znamenalo, že bychom si mohli vytvořit novou hůlku. Ježíš a pičo, a co tady mám ještě, vole, vymýšlet dál, vole? Kolik tady toho mám, vole, nastrkat? Tak já jdu ještě to tam dát k těm testrálům. A vypadá to, že tohle to už je finále, že ty vole... Že Filuta vykoupenej, takže už žádný další vedlejšáky s chytáním zvířat, což je... Asi výhra pro mě, protože mě to fakt jako nebavilo úplně. Ale vyplýtval jsem si, ty vole, vyplýtval jsem si, dáme a... jo. Jednorožec líska, nádhera, vyplýtval jsem si ty vole jednu mandragoru, to mě docela sere. I když to jako nepoužívám, tak bych to chtěl mět, chápeme se, já si tam dám něco vole, co mám milionkrát vole, abych vole to nechtěně neplýtval, třeba tady toto zelí. Tak, ale já ty vole, já bych si chtěl koupit vole, chytit dalšího Fénixe a rozmnožit si ho do prdele vole. To mi neříkejte, že ten Fénix je v celé hře jenom jeden a že vole, že je to tak rare druh. To mi nějak nevychází, že to tak rare druh, vole, ten Fénix. To si nemyslím, hoši. Jakože jako určitě ano, je rare, ale že by byl jedinej ve hře, to se mi nějak nezdá, vole. To se mi nějak nezdá, ale tak jako... Nebudu tohle hrát stejně, vole. Stejně, vole, je to zbytečný, vole. kdybych to hrál, dejme tomu, vole, ne na let's play, ale prostě sám nebo na streamu, tak bych se s tím možná prcal, protože přece jenom mě jako mladýho Fénixa, mě vole takovou Fénixí farmu je docela trochu cool, i když na tohle to píčuju, na tuhletu feature s tím, že tady vole pěstujete ty zvířata, protože mi to přijde jako, no jako hezký detail, ale zase na druhou stranu jako takový akorát je s tím starost, vole, a nechcete se o to starat, nechcete prostě, pokud v té hře nechcete strávit, vole, o 10 hodin víc, tak se to prostě vám to starat nechce, ale jako zase musím se přiznat, že jako bylo by cool mě těch Fénixů víc, ale sedu na to, protože bych se s tím akorát patlal, zbytečná ztráta času a je to přece jenom let's play, kde nechci říct, že rushujeme příběh, ale je primární příběh a ne tady nějaké píčovinky okolo. Takže tak, každopádně dámy a pánové, příště se už konečně vrhneme na hlavní dělovou linku, jo, máme tam ten úkol se Sebíkem, já budu samozřejmě strašně moc rád za každý like, odběr či sdílení, budu taky moc rád, když se patrujeme ostatní videjka, když ho komentujete tohleto videjko, jsem samozřejmě strašně moc rád za to, že sledujete a děkuji za to, že sledujete, mějte se krásně a já se tím s váma loučím, zatím zdarec.